Část 8. Islámská doktrína o křesťanech a židech. Kapitola 19. Poznámky. Posvátný text. Zde popisovaná učení jsou převzata ze základních islámských textů. Korán a Mohamedova suna jsou podkladem pro myšlenky a činy muslimů vůči křesťanům a židům. Matoucí je jejich protichůdná povaha islámského dualismu. Raná učení jsou křesťanům i židům příznivě nakloněná, pozdější učení jsou o absolutní politické a náboženské nadvládě nad lidmi knihy. Čím se Mohamed stával mocnějším, tím více zvyšoval nátlak na káfiry. Tento vývoj definuje dějiny islámu ve vztahu ke křesťanům a židům. Islámská učení jsou velmi pragmatická. Když je islám slabý, chovejte se přátelsky. Když je islám dost silný, vyvíjejte tak velkou sílu a nátlak, abyste si káfiry podmanili. Zlaté pravidlo se v žádných islámských textech neobjevuje. Džihad. Třináct let kázal Mohamed v mekce náboženství islámu. A přidalo se k němu 150 Arabů. V Medíně se obrátil k džihádu a k politice. Za deset let se islámu podrobili všichni Arabové. Islámské náboženství byl nezdar. Džihád a politika slavili absolutní úspěch. Falešné křesťansko-muslimské pouto Poslechněte si jakýkoliv dialog mezi dvěma vírami a uslyšíte, že muslimové, židé a křesťané jsou všichni součástí jedné a té samé abrahámovské víry. Muslimové budou hrdě prohlašovat, že uznávají Ježíše, jenže v Koránu nazýván Isa a že Ježíš je v Koránu zmiňován častěji než Mohamed. Budou nepřímo naznačovat, že islám je jako křesťanství a judaismus jen vylepšený. Křesťané, židé a muslimové jsou všichni bratři v Abrahamovi. Nic z toho není pravda. Isa a Ježíš. V Koránu se neobjevuje Ježíš, ale často je v něm zmiňován muž jménem Isa celkem 52krát. Je Isa a Ježíš tatáž osoba? Isa se narodil z panenského početí matce jménem Marie. Isa není synem Božím ale aláhovým prorokem. Isa přišel na zemi, aby předpověděl příchod Ahmeda neboli Mohameda. Isa nezemřel, ale byl vzad ve fyzické podobě do ráje. Nebyl ukřižován ani vzkříšen. Isa se vrátí, aby zabil prase, zlomil kříž, zničil kostely a synagogy, ukončil džizvu, tedy daň dhýmí, zabil všechny křesťany, kteří v něj nevěří, a zavedl na celém světě právo šaria. Ožení se a bude mít rodinu. Nastane 40 let míru a poté Isa zemře a bude pohřben v Medíně. Isa není Ježíš, Ježíš není Isa. Abrahamovská víra Myšlenka abrahamovské víry, která je společným poutem mezi křesťany, židy a muslimy, je oblíbenou spojovací řečí. Jestliže všechna tři náboženství mají společný původ, měla by mít i společnou etiku. Křesťanství a judaismus mají společnou etiku založenou na tzv. zlatém pravidle, to jest chovej se k jiným tak, jak chceš, aby se oni chovali k tobě. Islám nemá zlaté pravidlo, ale má dualistickou etiku s jedním souborem etiky pro muslimy, a jiným souborem pravidel pro káfiry. Křesťané uznávají hebrejskou Bibli jako pravdivou. Islám říká, že jak Tóra, tak Evangelia jsou překroucené a nespůsobilé pro duchovní vedení. Sou náležitostí ke stejné abrahámovské víře se dá jen těžko vysvětlit velká nenávist k židům v Koránu, síře a hadísech. Vis graf. V trilogii je více nenávistí k židům podle procentuálního zastoupení i celkového obsahu než v knize Mein Kampf. Kde je tedy ono abrahamovské bratrství? Všimněte si, jak graf džihad i graf proti židoství dokládají dualistickou povahu islámu. Islám má jeden pol v Mekce, protichůdný pol v Medíně. I když si tyto dva islámy protiřečí, Obaj jsou považovány za pravdivou nauku. Podívejme se na procentuální počet protižidovských textů v trilogii: Korán z Meky 1%, Korán z Medíny 17%, Síra od Izáka 12%, Hadísi od Buchárího 9%, Celá trilogie 9%, Mein Kampf Adolfa Hitlera. 7%. Zneužití mysli Křesťané, židé, káfiři akceptují násilnosti a hrozby ze strany islámu bez protestů. Toto smíření se s násilím je známkou hluboce zneužité psychiky. Násilné zneužívání může vést k popření. Křesťané a židé se projevují jako týraná manželka a zneužívané dítě. Dhými je zlomená osobnost, která o tom nic neví. Židé, co by islámem zneužívané děti. Mohamed židy vraždil, zotročoval, mučil, znásilňoval a páchal na ně atentáty. Vyháněl je zabavoval jim majetek a ty, kteří zbyli, nutil pracovat na půdě, kterou jim ukradl. Také mu museli odvádět polovinu svých výnosů. Židé byli pevní dhýmí, polootroci. Židé na islámskou destrukci židů v Arábii zcela zapomněli. Toto zapomenutí se dotýká života v pozice dhýmí pod nadvládou islámu. V islámu byli židé druhořadí občané. Přesto jsou dnes mnozí židovští intelektuálové před nimi zastánci islámu. Když si přečtete současné zprávy o džihádu, je zcela zřejmé, že džihád probíhá v Izraeli, Iráku, Kašmíru, Súdánu, na Filipínách, ale židé to tak nevidí. Oni mají palestinský problém, ne džihád. Hluboká neznalost islámského učení a historie jim nedovoluje uvažovat strategicky. Islám židovské intelektuály vykleštil. Židé jsou zneužívanými dětmi islámu neprotestují proti urážkám v Koránu, proti Mohamedově brutalitě ani proti svému vyhlazení v Arábii. Židé dnes popírají islámské kořeny nenávisti proti židům v Evropě křesťané, co by islámem zneužívané děti. Politický islám zabral mečem Sýrii, Egypt, Severní Afriku, Orient a Turecko. Před džihádem patřila všechna tato území převážně pravoslavným křesťanům. Oběti mohly konvertovat nebo se z nich staly dýmí. A tento proces stále probíhá. Jenom ve 20. století byly v Súdánu zabity a zotročeny více než 2 miliony křesťanů. A co říká zbytek křesťanství na vyvražďování křesťanů na Blízkém východě a v jiných islámských zemích? Velkou skvrnou na západním křesťanství je popírání utrpení svých bratří a sester v Kristu pod rukama muslimů. Křesťané jsou islámem zneužívanými dětmi proto, že popírají své utrpení a omlouvají islám. Etika záměrné neznalosti Převážná většina křesťanských a židovských představitelů v současné době nemá žádné znalosti islámské doktríny. Na veřejnosti dokonce ani ve svých vlastních svatostváncích nehovoří o islámu kriticky. Nejen, že nedokáží říkat o islámu pravdu – dokonce ani nepovolují diskusy na toto téma. Obávají se snad tito představitelé nastražené bomby v autě nebo úkladné vraždy? Ne, jsou vyděšení z toho, že budou označeni za islámofoby, obviněni z předpojatosti a nesnášenlivosti. Ministři a rabíni pečlivě hlídají, aby se o 14 letých dějinách v roli dhýmí, Vyhlazování křesťanství a islámském otrokářství nikdy nemluvilo. V obchodním právu existuje pojem záměrné neznalosti, což může být i těžký zločin. Neměli bychom snad od našich náboženských představitelů chtít, aby dodržovali vyšší standardy než zástupci obchodních společností. Ve světle islámu jsou všichni naši vůdci ignoranti, ale u náboženských představitelů, je to největší zklamání. Poznámka k překladu Koránu do angličtiny. Korán obsahuje komplikovanou směs krásy, násilí a nesrozumitelnosti. Jedním z východisek problematické povahy Koránu je použití lepšího překladu, který dokáže krutost a násilí zredukovat. Existují dva přístupy k překladu násilných veršů v Koránu násilí v textu ponechat nebo je zmírnit. Různé přístupy k překladu lze porovnat na webových stránkách, které nabízejí paralelní překlady. Například stránka gvaranbrowser.com poskytuje deset různých překladů, zatímco stránka gvarancom nabízí původní arabskou verzi. Každý překlad Koránu musí odpovídat síře, posvátnému životu Mohameda a hadísům, tradicím ustavených Mohamedem. Síra i hadísi jsou plné násilí páchaného ve jménu džihádu. Překlady Koránu ponechávající v textu násilí tedy souzní s historickou doktrínou džihádu založenou na Mohamedově životním příběhu. Verze Koránu vydávané centrem pro studium politického islámu zdůrazňují dopad Koránu na káfiry, nemuslimy. Podrobnosti týkající se náboženské doktríny jsou druhořadé. Úhel pohledu centra pro studium politického islámu je úhel pohledu káfira, člověka zvenčí. Verze Koránu vydaného Centrem tak umožní každému čtenáři porozumět Koránu, který je běžně dostupný v knihkupectví. Verze Koránu vydávané Centrem pro studium politického islámu vychází z pěti různých autoritativních anglických překladů. Poznámka k překladu Koránu a děl doktora Billa Warnera do ostatních jazyků. V překladech knih doktora Billa Warnera následuje centrum studia politického islámu anglický originál používaný doktorem Warnerem, přičemž bere v úvahu stávající uznávané překlady Koránu. Verše Koránu v českém jazyce Hrbek, Korán, Praha, Odeon 1972 skončila četba z knihy doktora Billa Warnera Islámská doktrína o křesťanech a židech. Četba z knihy doktora Billa Warnera o křesťanech a židech sice skončila, ale na řadě je avizovaný bonus. Tím je druhá kapitola z knihy téhož autora opět o islámské doktríně, tentokrát ovšem nesoucí název o ženách. Kapitola 2. Žena. Korán 5.92. Poslouchejte Aláha a poslouchejte posla a mějte se na pozoru. Největším úspěchem ženy je mateřství. Muži a ženy budou během soudného dne souzeni stejně. Závoj a oděv se používají k zahalení sexuality ženy. Chování ženy během menstruačního cyklu musí řídit muž. Většina lidí v pekle budou ženy. Ženy jsou méně inteligentní než muži. Ženy mají o polovinu nižší právní postavení než muži. Říci, že Aláh má dcery, je urážkou. Islám zakazuje zabíjet děti ženského rodu. Mezi islámem a zbytkem světa existuje podstatný rozdíl. Politický dualismus je dar al-islám, tedy podrobená země, a dar al harb země války. Na osobní úrovni existuje dualismus islámu mezi muslimy a káfiry. Hlavním dualismem v rámci islámu je muž, žena. Existuje soubor pravidel pro muže a jiný soubor pravidel pro ženy. Kdyby nebylo žádné podrobení, stačilo by pravidlo o stejném jednání s muži i ženami. Pokud se s nimi nemá jednat stejně, pak je potřeba mnohem více pravidel. Existuje pouze jedna oblast, ve které se s muži a ženami jedná rovnoceně Obě pohlaví budou v soudný den souzena na základě svého života. V trilogii není mnoho textu o ženách. O ženách se hovoří pouze asi v 9% Koránu a asi ve 12% Síry. Převážná část doktríny je o mužích, ale v trilogii je toho více než dost na to, aby byl ovládán i ten nejmenší detail života ženy od narození až do smrti. Žena, matka. Existuje pouze jedna možnost, kdy může být žena nadřazená muži. Pouze tehdy, kdy je žena matkou, je více ctěna než muž. Korán 46:15. Přikázali jsme člověku, aby prokazoval laskavost svým rodičům. Jeho matka ho porodila v bolestech. Od narození do odstavení je 30 měsíců, až dosáhne plné síly ve 40 letech řekne Můj pane, otevři mé srdce, abych byl vděčný za přízeň, kterou si dal mě i mým rodičům, a abych konal dobré skutky, které se ti líbí. Buď mi milostiv v mém potomstvu, obrátil jsem se k tobě a odevzdávám se islámu rovnost. V soudný den budou muži i ženy souzeni na základě toho, co v životě udělali. Nicméně, jak vyplyne z následujícího textu, žena bude souzena podle toho, jak dobře se v životě podřizovala, protože žena se musí ve všem podvolit muži. Korán 16.97 Komukoliv, kdo koná dobro, ať je to muž nebo žena, a věří, Dáme věru šťastný život a dáme jim věru odměnu za jejich nejlepší činy. Další verš je v islámu hlavním příspěvkem ke vztahům mezi pohlavími. Ženy budou odměněny za své činy, které musí zahrnovat podvolení se mužům. Korán 9:71 Věřící obou pohlaví jsou si vzájemně přáteli. Přikazují, co je spravedlivé a zakazují, co je zlé. Dodržují pravidelnou modlitbu, pravidelně přispívají na dobročinnost a poslouchají Aláha a jeho posla. Těm Aláh prokáže milosrdenství své. Aláh je mocný a moudrý. Aláh slíbil věřícím, mužům i ženám, zahrady pod nimi čtečou řeky, v níž budou přebývat a honosná sídla v zahradách. Závoj Závoj má mnoho podob. Burka, parda, hijab. Ale všechny slouží k tomu, aby byla žena ukryta stranou od společnosti. Zde vidíme, že dívky a menstruující ženy byly v ústraní Mohamedovy komunity. Bucharí 2, 15, 88. Bucharí 2, 15, 91. Um Atija řekl, že v den jít, to je svátek, mají ženy chodit za muži a říkat tak a přivolávat Aláha. Týkalo se to i menstruujících žen a panen, které by normálně byly v ústraní. Mohamedovi ženy byly všechny zahalené. Vidíme to v následujícím hadísu: Buchári 1, 4, 148. Buchárí 8, 74, 257 Prorokovi ženy chodili na otevřená prostranství, když v noci slyšeli volání přírody. Umar říkal prorokovi, ať se tvé ženy zahalují. Ale Alláhu v apoštol to neudělal. Jednou v noci šla Savda ven, byla to vysoká žena. Umar ji řekl, poznal jsem tě, o Savdo řekl, že by si přál, aby ženy chodily zahalené. A tak Aláh zjevil verše o zahalování. Ženy by měly být skryté před všemi muži, kteří by s nimi mohli mít sex. Jejich soukromý život mohou znát pouze příbuzní a otroci. Korán 3.55 Nejsou prorokovi manželky viny, pokud mluví nezahalené se svými otci, syny, bratry, synovci, buď na straně svého bratra nebo sestry, jejich ženami či otrokyněmi. Ženy, bojte se Aláha, neboť Aláh je světkem všeho. Tady vidíme, že důvodem ústraní za závojem je sex. Korán 24.60 pokud jde o neprovdané ženy, které již nejsou v plodném věku, nebudou obvinovány, pokud odloží svrchní oděv, pakliže neukáží své ozdoby, to je šperky. Bude pro ně lepší, pokud je neodloží, neboť Aláh slyší a zná vše. Menstruace. Menstruující žena je nečistá a ve svém konání je omezována. Bůchárí 1, 4, 227, Buchárí 1, 6, a Bůchárí 1, 6, 305. K Mohamedovi přišla žena a zeptala se, když má některá z nás stopy men ze snašatech, co má dělat? Odpověděl, měla by vzít ušpiněnou část oděvu, dát jí do vody a promnout tak, aby se odstranili zbytky krve a opět ji polít vodou, pak se v něm může modlit. Kvůli menstruaci je žena nečistá. Korán 2:222: Ptají se tě na menstruační cyklus žen, řekni, je to nepříjemné. Proto se od nich v tomto období držte dál a nepřibližujte se k nim, dokud nebudou opět čisté. Až však budou čisté, můžete s nimi ležet, jak Aláh přikázal. Aláh miluje ty, kdož se k němu obracejí a usilují o čistotu. Postavení žen Většina žen skončí v pekle. Taková je jejich přirozenost. 1,4, 1.4.184 Buchári 1, 12, 712, Buchári 2, 18, 156, Buchári 2, 18, 157, Buchári 2, 18, 159, Buchári 2, 18, 161, Buchári 2, 18, 162, Buchári 2, 18, Buchári 3, 40, 552, Bůhári 4, 54, 423, Bucháří 7, 62, 125 a Bůhári 9, 92, 390. Mohamedovi následníci mu řekli, že během modlitby viděli, jak natáhl ruku a něco uchopil a později se zděšením ustoupil. Mohamed odvědil, viděl jsem ráj a natáhl jsem ruce pro ovoce. Kdybych si je vzal, jedli byste z něj doskonání světa. Viděl jsem také pekelné plameny a dosud jsem nikdy nezažil tak hrozný pohled. Viděl jsem, že většina obyvatel pekla jsou ženy. Na dotaz, proč tomu tak je, Mohamed odvětil, jsou nevděčné manželům za jejich dobré činy. I když budeš na ženu hodný celý život. Kdykoliv na ní budeš drsnější, pak řekne: Nikdy jsem od tebe ničeho dobrého se nedočkala. Mohamed v pekle také uviděl ženu, kterou podrápala kočka. Dozvěděl se, že kočku uzvěznila a nekrmila ji ani nepustila ven, aby si sehnala potravu. Kočka nakonec zemřela hlady. Ženy jsou méně inteligentní než muži. Jsou také duchovně na nižší úrovni než muži.

Během cesty na modlitbu Mohamed prošel kolem skupiny žen a řekl jim Ženy, věnujte se charitě a darujte peníze potřebným, protože jsem byl svědkem toho, že většina lidí v pekle jsou ženy. Ženy se zeptali, proč tomu tak je. Odpověděl jim, příliš klejete a neprojevujete svým manželům žádný vděk. Nikdy jsem se nesetkal s nikým, kdo by tak postrádal inteligenci, nebo byl tak neznalý svého náboženství jako ženy? Pozorný a inteligentní muž by mohl být mnohým z vás sveden na nesprávnou cestu. Ženy odvětily, co přesně nám chybí v inteligenci nebo ve víře. Mohamed řekl: Není pravdou, že svědectví jednoho muže se rovná svědectví dvou žen? Poté, co ženy potvrdili, že má pravdu, Mohamed prohlásil: To potvrzuje, že ženy nemají dostatek inteligence. Není také pravdou, že se ženy nesmí během menstruačního cyklu modlit ani držet půst. Ženy souhlasily, že i v tom má Mohamed pravdu. Mohamed pak dodal: To jen dokazuje, že ženy dostatečně neznají své náboženství. Náboženský život žen je ovládán muži. Bůhári 661 572, Bůhári 762 120. Mohamed jednou řekl: Žena by neměla držet dobrovolný půst bez manželova svolení, pokud je doma. Ženy působí mužům potíže. Bůhári 452 111, Bůhári 762 30, Bůhári 762 31. Bůh 7.62.33, Bůh 7.62.32, Bůh 7.71.649, Bůh 7.71.666. Mohamed, pokud by mělo být něco špatným znamením, tak to bude dům, kůň nebo žena. Při jiné příležitosti řekla, až zemřu, tím největším problémem, který zde pro muže zanechám, bude žena. Ženy si se svými nedostatky neporadí, takže na ně buďte hodní. Bůchálí 455 548, Bůchálí 762 113, Mohamed, chovejte se k ženám hezky, protože žena je stvořena z žebra a je jako žebro, kdybyste se ji snažili narovnat, zlomí se. Proto vás nabádám, abyste se o ženy starali. Žena, osel nebo pes může zrušit platnost modliteb. Bůhári 19486 a Bůhári 19490. Když se Ajša dozvěděla, že může být zrušena platnost modlitby, pokud kolem projde pes, osel nebo žena odvětila, dáváš nás ženy na stejnou úroveň jako psy a osly. Když jsem ležela v posteli, přišel někdy prorok a modlil se směrem k posteli. Cítila jsem, že je to špatné, když jsem naproti němu, když se modlí, tak jsem pomalu a potichu vyklouzla z postele a přestala jsem se cítit provinil. Vláda ženy povede k politickému neúspěchu. Bůhári 988 219. Během bitvy u al se Mohamed dozvěděl, že peršanům bude vládnout husravovat dcera. Reagoval na to, národ, kterému vládne žena, nikdy neuspěje. Právo Nejdelší verš v Koránu se týká smluv. Mohamed byl obchodník. Obecným principem islámského práva je, že dvě ženy se rovnají jednomu muži. Korán 2.282 Věřící, když uzavíjáte smlouvu o půjčce na dobu určitou, zapište ji nebo ji nechte spravedlivě zapsat písaři. Písař by neměl odmítnout zapsat, jak ho Aláh naučil, proto ať písař zapíše, co dlužník diktuje, má je na paměti svou povinnost vůči Aláhovi a nesnižuje částku, kterou dluží pokud je dlužník neznalý a není schopen diktovat, ať tak spravedlivě učiní jeho opatrovník. Předvolejte dva muže, aby to dosvědčili, ale pokud dva muže nenajdete, pak předvolejte jednoho muže a dvě ženy, které uznáte za vhodné, aby to dosvědčili. Pak, když se tedy některá z žen zmílí, druhá ji může opravit. Svědci nesmí odmítnout svědectví, pokud jsou k němu vyzváni, proto nezapomeňte písemně zaznamenat své dluhy, ať už jsou malé nebo velké, spolu s datem, kdy byly zaplaceny. To je v aláhových očích spravedlivější, neboť to zajišťuje přesnost důkazů a je to nejlepším způsobem, jak se vyhnout pochybnostem. Pokud se však jedná o přímý obchod na místě, nejste vyni, pokud není zaznamenán písemně. A mějte svědky, když prodáváte, a nedopustte, aby se písaři nebo svědkům stala újma, neboť to pro vás bude hřích, pokud k tomu dojde. A bojte se Aláha, a Aláh vám dá poznání, neboť on má poznání o všech věcech. V tomto verši týkajícím se pozůstalosti je opět uplatněn princip toho, že žena je polovinou muže. Korán 4.11. Tímto způsobem vám Allah přikazuje, pokud jde o vaše děti, syn by měl obdržet podíl rovnající se podílu dvou dcer, pokud je dcer více než dvě, měli by obdržet dvě třetiny toho, co zanechal zemřelý, jeli pouze jedna dcera bude dědit polovinu. Otec a matka zemřelého obdrží každý šestinu toho, co zbylo, pokud má dítě, ale pokud nemá děti, jsou jeho rodiče jeho dědici, a matka by měla obdržet třetinu. Pokud má bratry, jeho matka obdrží pouze šestinu, a to po vyplacení dědictví a dluhů. Nevíte, zda jsou užitečnější vaši rodiče nebo vaše děti, ale takový je Aláhův zákon. Alách je vědoucí a moudrý. Aláhovit dcery. V Koránu z Meky je pět odkazů na Aláhovo odmítání dcer. Součástí uctívání Káby v Mekce byly totiž tři bohyně. Mekánci také tvrdili, že andělej jsou ženského pohlaví. Korán 53,19 Vidíte al a Al-Uzá a Manát? To jsou arabská božstva. Tu třetí modlu, jakže máte syny a Alách dcery? Arabové nazývali anděly dcerami Aláhovými. To je nespravedlivé rozdělení. Korán 53.23 To jsou jen jména. Vy a vaši otcové jste jim dali tato jména. Aláh je neuznal. Následují pouze svou vlastní domýšlivost a touhy, ačkoliv pán jejich jim již dal správné vedení. Je zlé tvrdit, že by měl Aláh nějaké partnerky, ale ještě horší je naznačovat, že by měl Aláh dcery. Korán 16.57 Sláva mu! Chtějí syny a říkají, že Aláh má dcery. Mekánci považovali anděli za dcery Aláha. Dostanou-li zprávu, že mají dceru, jejich tvář potemní a naplní je úzkost. V hanbě se skrývají před svým lidem, Mají si dítě nechat v hambě, nebo ho prostě zakopat do země? Jak špatnou volbu pro sebe činí? Korán 17:40. Což váš pán poctil vás tím, že vám dal syny, zatímco on si vzal pro sebe dcery z řad andělů. Věru říkáte strašnou věc. Pohřbívání dcer. Islám prohlašuje, že výrazně zlepšil práva žen. Ať už Islám udělal jakékoliv zlepšení, bylo to zlepšení velmi omezené, protože trilogie je věčná, univerzální a dokonalá. Zkrátka, ať už udělal Islám pro zlepšení údělu žen před 14 lety cokoliv, je to už provedeno a nic se nedá vylepšit věčné a univerzální neomožňuje jakékoliv zlepšení. Když se podíváme na Mohamedovu ženu Chadžížu, můžeme si představit, jak vypadal život žen před islámem. Než se potkala s Mohamedem, byla nezávislá, bohatá, měla vlastní obchod, vlastnila otroky a další majetek, nabízela svůj sňatek, dědila majetek, půjčovala peníze a nebyla schovaná za závojem. Jedna z věcí, na kterých islám dokumentuje, že zlepšil postavení žen, je zákaz pohřbívání dcer. Korán tvrdí, že velmi chudí arabové pohřbívali miminka ženského pohlaví zaživa. Korán i hadísi tuto praxi odsuzují. Buchárí 3, 41, 591, Buchárí 8, 73, 6, Bucháři 876 480 a Bucháři 992 395. Podle Al Mughíry Mohamed zakazoval plané řeči, mnoho otázek týkajících se náboženství, mrhání penězi, neprovádění dobročinnosti a požadování něčeho od druhých, kromě případů velké nouze marnotratnost, nepoctivo zvůči matkám a pohřbívání malých dcer zaživa. Toto je Mohamedova suna. Ukázkou z knihy byla Warnera o ženách skončila osmá část o politickém islámu kterou připravilo studio Kalih svobodného rádia na základě podkladů Centra pro studium politického islámu.